Samozřejmě jsem určitě rád, protože Ostravu mám velmi rád, mám to v srdci, že dala mi jakoby šanci do ligového fotbalu a vždycky jsem, když už jsem odešel z Ostravy, tak vždycky jsem se chtěl vrátit, dával jsem to i vlastně v posledním rozhovoru. Samozřejmě třeba se vracím dřív, ale to nevadí a samozřejmě budu rád, no. Rád jsem se rozhodl zpátky se vrátit a věřím, že bude úspěšná sezona a že budeme bojovat na hřišti. Tak já si myslím, že ten tým je určitě kvalitní. Samozřejmě přišlo v zimě hodně posil, hodně hráčů, v začátku to trošku skřípalo, ale pak si to sedlo a taky to šlo potom vidět ke konci té jarní sezóny, že ten tým se zvedl, začal vyhrávat, začal získávat body a já doufám, že zapadnu dobře do toho týmu, samozřejmě hodně kluků tam znám a doufám, že se bude pokračovat v výsledcích, co bylo vlastně ke konci jara. Znám trenéra pro Páníka, úplně osobně ne, ale už jsme se jakoby trošku prohodili pár slov a samozřejmě znám jakoby způsobení ze Zlína, kde trénoval Zlín a pak i tady, že byl v mládeži v Báníku a párkrát jsme i proti sobě hráli, jako já třeba za Hlučín a trénoval vlastně Báník Ostrava. Mé cíle v Báníku bude samozřejmě první, to je, aby jsme tým jako uspěli jako celek, protože myslím si, že Báník Ostrava by to chtělo zase určitě dostat zpět nahoru. Já věřím, teďka bude ten nový model té ligy, tak já věřím, že budeme nahoře a že třeba se dostaneme do té skupiny, která může bojovat o poháry. A pak samozřejmě chtěl bych určitě podávat jako osobní cíl, podávat kvalitní výkony a prostě pomáhat tomu týmu a prostě bojovat na tom hřišti.